Náčej to ale. Ale ticho, Fako? za cigáro aj nahatý, pičo. Hej, to už jsou 3 cigára, jestli to bude Do natáčet. piči, Kaďa nefrfli. Dělá machra, spadne na říč, pojede do říč. Já to nedám, ale. Co má říct, když tak hasičo? Kubetka. Nic jí radši neříkej, ani nevolej. Prostě lesa. Hej, dělej, někdo jde. Skáč. Tak? Já už to vidím, že rozběh. Dělej, ty debile. Žvagu dáš to taky? Ne. Ale čo? Jo. Piča, dělej, vole. To je kokot. Repete, na nohy. Krám, kluši. Víte, mě nebolely nohy, tam musím taky. Ty to víš, nevíš tomu piči. To je debil. Pičo, mrdám, kurva. Skočíš to tam. Vidíš co, to znamená, že staní. Pičo, ale Čas skoro, mě kámo. tak bolí u nohy, kamo. Pičo, to je Budu takové. natáčet s tadyma. Je to milý. Ty pičo, vole. Furt to jako se natáčí. Lůže se to. Jak kurva. Taky na prdel, ale jde jen to dát ještě. Já to dám, kámo, já už jsem to poprvé dal skoro, ale já to nedám. Hej, tak si to nedá ty tajemství, tam je větší výška. Ne. Au, piče, bolí mě prdel. Vždycky si takto chytnu do ryby do kus. Ty si namačkaný mrkáš, nebo ne? Neskoč mě za krk, pičo. Skočí to za krk. Ne, ty, nebolíš prdel. To je piča, já se bojím, vole, hoši. Takže nedlejte. To bude zas bolet. Já jsem úplně vole. Jo! Ty jsi zralý. Dělej, ještě. Jo, počkej. Hej, pojďme to skočit tama. Pojďme to skočit tama, tam je větší výška. Možná mě ruky. Nějaký. Ukaču prdel. Tady má. Dá radelko. A to je rozběh. Ti uvařím, Běž, vole, já půjdu sama. ti uvařím čaj, ne? Co někdo mu řeknete, slečno Chluďová? Hej, běž do hajzlu. Nedáte si čajíček z ličového domečku. Jaké bundě, piča. Jak by to vypadalo? To mám měkké, to už nenes. Ale jo, to je No, ale bundě. Tady mají. asi jo, ale ty to stejné, ne? Ne. Tam je tráva, tam je asfalt. Tam je asfalt, tam je. Mě mrzne ruka už, vole. Ty pičo, se bojím! Hej, vypadni. Ukaž to. Co?